pátý nejsou již připraveny a rozhodčí, trojice rozhodčích je přivádí na hrací plochu. Hosté budou hrát v červeno-bílé kombinaci. Domácí celek FK Rumburk hraje ve žlutých dresech a černých trenýrkách. Celek Padové Šluknově v derby 1-0. Hosté z Jirkova nestačili na celek s Neštěmi, se prohráli v domácím prostředí vysoko 0-5. Pořadí této soutěže našemu celku patří 13. příčka z 8 body. Ervinice Jirkov jsou 15. ze 7 body. Vezmite se, pojďte rád!
V minutě utkání se na výlet vydal obránce Träger a výlet zakončil umístěnou střelou do sítě hostujícího celku. Stav utkání FK Rumburg, FK Erwin.
Kaň, Cirko, 1-0. Hey,
na 2 metry, ty vole, nikdo nic neřeší. Jako je alibismus, ty vole. Hey, Bottas! Hey, Bottas!
Mikey, Josefa, pojď! Thank you.
Pojďte to zmenšit, pojď. A teď velký kůl, pojď. Hraj, thank you.
hrát spolu. Je to moc daleko. Amen.
další přípravka SK Rumburg na domácí půdě proti SK Velký Šenov. A v pondělí 10.28.10.5 hodin se dohraje utkání další přípravky s domácí půdě. Druhý poločas mistrovského utkání dospělých v první A třídě mezi FK Rumburg a FK Erwin Kolukov bylo zahájeno, stav je 2-2. Kolukov domácí došlo v jedné změně, postoupil hráč číslem 4, Eliáš, a místo něho nastoupil číslem 18, Kojár. Pojďte, pojďte, pojďte! Rádu, vy jste na to!
Hola.
Pojďte, pojďte, pojďte z balony.
Nemáte vykonalo také hráč hostů číslo 5. Víte, to je cestě ještě málo prava, takže žitou kartu. To dostat na zem. Yeah.
Do střídání 71. minuty.
Odchází hráč Kladence. Dělá to, jak jeden bojuje. Pojď bojuje. To je ono. A na hrazu druhého hráč. Do. Tři. Otočili.
svoje, na svoje, na sem. Pojď, nemůžeme otvírat ten prostor, to prostě. Hraj, Ambrin, hrajem. Posem. Šišo, hrajem, hrajem. Šišo, hra, pijem. Les. Vy necháte, já ty vole. Yeah.
mi, ale to je přesně ono, vy si tady nahráváte na 20 cm, ty vole. Ty vole. Yeah.
Posuňte se celý!
Začátek tohoto utkání je tentokrát ve 14 hodin.